Čauky, si naladil ďalší diel News from the Streets, dneska s klasickou zostavou, co sa ani predstavovať nemusíme. Oh shit, čo to máš za triko, kámo? Hele, tohleto je nová kolekce, The Streets. Tohleto je jedno ze dvou fototí. Je to ulice Prahy a prostě tohleto tady máš tak vyšitý do toho. A tady vzadu, kámo, tady vzadu máš takový úplně mega dobrý chlánice. To jsi teraz ale, to jsi teraz odhalil pro všetkých policajtov. Však jsme neřekli, nic jsme neřekli, takže doufáme, že se ti dnešní díl bude líbit a jdeme na to. Jo. Na tracku Noční mury se Rytmus a Sergej B dost otevřeli a tahle ta osobní zpověď je přece základem rapu. Často som je vyčítal, prečo hrá jeho hru. Cítil som sa sám, nenávidel som rodinu. Jeho predo mnou pičovali v kuse na cigánov. Tekaši sa vysmieva producentovi Pierre Burnovi, ktorý vlastne produkoval Gamo bez toho, aby o tom vedel, pretože Tekaši mal tento beat od Trippieho. A vtedy, v tej dobe nejak hovoril, že on môže za Tekašiho slávu a že vlastne on ho vyrobil a tak ďalej, že 75% z Gamo by malo ísť jemu a takéto veci. A teraz Tekaši píše, že sa karta obrátila a že Pierre je už chladný a nikoho nezaujíma. A Tekaši je tá hviezda číslo jedna. Pierre Bourne is as cold as ice. That nigga hasn't had a hit since Gummo. He thought he was doing me a favor. Niggas did that nigga a favor. Náš Mr. YJJJJ se podíval do The Mac Marketu a vyspovídal z Beezyho, testoval jeho angličtinu a zeptal se ho tam třeba na to, jak vzniknul The Mac Market a znáte to prostě, to čekuj, protože to kope a šlape, takže wow, The Mac Market, opletalo vaše. With the manager, his name is Binja, so Binja, tell us about it, how it started. I really don't remember the details, but... Riadne videa hrozne chrli. Dneska je to s ďalším. Je to 5 najlepších songov na YouTubeovom kanále Comeback Game. Pobe, jak je to nejlepší, co slovenský rap potkalo za poslední roky. Já nemůžu jinak než souhlasit. Fobiovi texty jsou plné odkazů a jeho skill se prostě nedá popřít. Pizza Boy je demonstrace Fobiových... Dollar Prince vám v nejnovějším tracku vysvětlí, proč Cigán jede z toku. Malíčá vedávaj nás na školu. Na každý rok nám dali hernu a pak se ptají more, proč Cigán jede z toku. Chtějí nás zavřít v tomhle kruhu. Lil Flame je tu s ďalším skurvene podareným klipom. Tentokrát je to na track Stop Trying to be God a je to vlastne z Astroworldu. A čo si o tomto albume myslíte? Tam môžete napísať dole do komentu. Ale Travis nás nesklamal a posílá ven i tracky, který se bohužel nedostali na Astroworld. Tentokrát je to Houdini a na featu je Playboi Carti. A Anthony Fantano celý projekt Astroworld hodnotí silnou 7 ako 7 sound. Very good record with a lot of great tracks on it. I'm feeling a decent 2 strong 7 on this thing. Transition, have you given this album a listen? Did you love it? Did you hate it? What would you rate it? You're the Lucas a Eko jsou tu s novým trackem, který se jmenuje Milion, ale chtěli by rovnou 2. Produkce Cash Money AP. Ak ste si mysleli, že to je z International Channelu všetko, tak vôbec. My to robíme poriadne, robíme to inak a preto tu pre vás máme rozhovor s A$AP 12im, s Hip Hop Žije, exkluzív, myslím, že to nikto v Čechách a na Slovensku nemá, tak to sledujte. Dates, A$AP 12im in Prague, you better stay tuned for that shit. What else, like, you got the album that released last year? 12. 12, yeah. Oh, 12, my bad. So what can we expect from you for the next year or 2 years? I'm about to get back into writing poetry, you know. Tekaši a Fuck Them jsou to s dalším dílem vlogu jeho evropské Domination Tour, tak to sleduj, čekuj a Fuck Them! I stay cold. Huh? Adel a Supa sú dva rozumní chalani, takže ich spoločná konverzácia sa super pozerá. Dozviete sa o novom albume, o tom, jak sa rozpadla moja reč, všetky pikošky. Dozviete sa aj o tom, jak ho vlastne zatkli, alebo čo sa teda dialo. Pozerajte. Minimálne to je asi v pohode.
Hej. A vnímaš nejak zmenu možno v počte fanúšikov, že či sa to nerozdelilo pre teba na dva tábory? Gurgess si na feed zavolal 2 Chainz a A$AP Ferga a společne vytvořili track s názvem How I Feel. I'm all in about the wall. Walk out that bitch and I go to ballet and I get in my car and I leave it like Even my floor mats are fur. I coast the shooters like Kerr. OK, takže díky, že jsi sledoval tuhletu epizodu, zanech tam like, odběr, sdělej to mezi kámoše, v sobotu se vidíme na Visionary Night číslo 5. Vypadá to, že budu hrát s Mrdovi, že mu budu krýt záda, víš co? Hej. Jo, vypadá to, že jo. Já si dám nějaký rozhovor snad. Jo? Takže hele, napsali tam, jaký jsem kokot a všecko. Jo. Takže ty vole, tentokrát už to musíme udělat, dáme tam aj já tam něco řeknu. Někoho tam vyspovídáme, nebo můžeš vyspovídat. Počkej, jaká byla vlastně otázka k tomu fucking kokot? Ne, to bylo přece, ty jsi řekl, že pokud chcete, aby jsme udělali vlog na Visionary Night, jo. Takže prostě musí napsat, že Fort Genny kokot. Tak jsem říkal, jest, ty vole. Já jsem se ale troška, ale myslel jsem si chvilku, že to píšu na nějaký jiné videa, keď mi to vyskočilo. Ne, to bylo jenom toho videa, já si myslím, že ale pokud mě máte rádi, tak tentokrát tam zanechte koment, já nevím, něco povzbuzujícího, třeba Fort Genny. Fort Genny. A to nevyzně z toho. Jo, to je fajn. Tak tam napíšu něco pěkné. Tak jestli nás dva máte rádi, ne, teba iba. Jenom mě? Já do toho ne to. Tak napište Homer Fargen. Vy máte iba mě rádi. A když máte jenom... Napíšte komentár, všetky views, které nenapíšu komentár, znamenají, že ma majú rádi. Dobre, tak to platí. Takže keď tam budeš 6000 views a 12 komentárov, tak 5900 ľudí má rád do mňa. A chápeš, že ma nemá rádi, nikto, však to je jasné. Tak to je v pohode. Čus!